Chtěla bych vám říct pár slov o knížkách, které jsem doteď napsala, aby se čtenáři mohli lépe orientovat, o čem která knížka je a vlastně pro jakého čtenáře je vůbec určena. Doteď jsem napsala 6 knížek, buď astrologických, nebo astropsychologických, nebo psychologických. V roce 2002, vlastně jako úplně první knížka tady z této oblasti, vyšla Astrologie v praxi a tady tahle ta knížka je zaměřená na astrologický rozbor celé jedné rodiny. Jedna paní narozená v Blížencích, oni ti Blíženci jsou takový hodně vstřícní a komunikativní a těma informacema nešetří, mi dala k dispozici svoje datum, hodinu a místo narození a dala mi k dispozici celý svůj životní příběh, že ho mohu takhle zveřejnit. No a k tomu mi ještě přidala vlastně data všech členů její rodiny, takže jsem to mohla zpracovat i ve vzájemných souvislostech. Takže základem tady téhleté knížky je výklad horoskopu úplně dopodrobna, tak jakým způsobem by se mohl třeba rozebírat. Pak jsou tam vzájemné provázanosti všech členů té jedné rodiny. No a pak jsou tam i vybrané nějaké základní životní události některých členů rodiny a jsou zpracované vlastně z hlediska těch nejpoužívanějších prognostických metod, to znamená z hlediska tranzitu, sekundárních direkcí a solárního horoskopu. Řekla bych, že tahle ta knížka je určená pro lidi, kteří mají minimálně nějaké základní znalosti astrologie, protože úplný laik se obávám, že by tady těm věcem nerozuměl. Takže toto je knížka, která vznikla v tom roce 2002. Možná bych ještě mohla jenom dodat, že vznikla na základě dotazu absolventky našich kurzů, která za mnou přišla a ptala se, kde by našla nějak ucelený, zpracovaný výklad horoskopu. No a já jsem vlastně došla k tomu, že taková literatura na našem trhu moc není, i když ostatní astrologické literatury jsou kvanta. No a tak jsem si říkala, že bych mohla tady tu díru na trhu zaplnit, což doufám, že se mi podařilo. No a vznikla tady tahle ta knížka. Jinak ještě musím říct, že lidi si vlastně na mých knížkách hodně pochvalují to, že ty knížky jsou srozumitelné a že jsou prakticky zaměřené. Já mám v podstatě všechny knížky zaměřené takhle prakticky, aby to pomohlo lidem lépe se naučit astrologii a vyložit horoskop. Takže o 2 roky později, v roce 2004, vznikla knížka Sluneční znamení v praxi, kde je podrobně zpracovaných celkem 36 horoskopů. Je tam 12 slunečních znamení rozebraných teoreticky a ke každému znamení jsou potom rozebrány 3 horoskopy, 3 jednotliví lidé. Třeba ke znamení Berana jsou rozebráni 3 Berani, ke znamení Raka zase 3 Raci. No a hlavně jsem tam chtěla ukázat, co je všem těm znamením vždycky společné a naopak, čím se ti lidi odlišují. Protože všichni znáte určitě celou řadu beranů a celou řadu blíženců a víte, že ne každý beran je stejný beran a ne každý rak je stejně náladový rak. No a já jsem se právě snažila ukázat, v čem jsou ty rozdíly a proč. A to jsem se snažila na těch konkrétních výkladech horoskopu. Tahle ta knížka bych zase řekla, že je spíš určená pro ty, kteří o té astrologii už něco vědí, ale na druhou stranu už mi někteří lidi řekli, že jim právě tahle ta knížka docela pomohla se v té astrologii zorientovat a nastartovat, i když předtím moc znalosti neměli. Kromě toho, myslím si, že je docela pěkně ilustrovaná. Ke každému slunečnímu znamení je tady takový obrázek, to znamení v černobílém provedení. V roce 2006 vznikla knížka Konečně pravda, aneb každý z nás podle Leonarda da Vinci, kde je podrobně rozpracovaný astrologický výklad obrazu Poslední večeře Páně Leonarda da Vinci. V té knížce je vlastně ten obraz i takhle uvedený, takže to může každý sledovat i podle tady téhleté kresby. No a kromě astrologického výkladu tady toho obrazu si myslím,
myslím, že v té knížce je docela zajímavá udělaná astrologická dialektika, v čem se ta jednotlivá znamení odlišují a naopak, co je jim společné, a dělám to tak, jak jdou ta znamení po sobě, a potom druhá dialektika, vlastně jak jsou ta znamení postavená vždycky proti sobě. V roce 2009 vznikla astropsychologická knížka, která se jmenuje Astropsychologie a rodina. A tady bych řekla, že tahle ta knížka je už možná tak ze 3/4 psychologická, ale přesto je tam ještě 24 rozebraných horoskopů. No, já tady tu knížku, přiznám se, mám hrozně ráda, kromě toho, že mi dala strašné práce, tak mi spousta lidí řekla, že tahle ta knížka, že jim ovlivnila hodně život a některým dokonce, že ten život strašně změnila. No a v pozitivním slova smyslu, aspoň teda doufám, aspoň tak mi to ti lidi říkají. No a v téhleté knížce popisuju, co všechno si neseme do naší dospělosti z původní rodiny, a že toho je hodně, tak o tom se nedá vůbec pochybovat. No a ono se to všechno, to, co vlastně nás v té původní rodině, čím nás zásobili a co nám všechno dali do vínku, tak ono se to všechno potom nějak promítá v naší dospělosti, u někoho v partnerských vztazích, u někoho v nějakých psychických nebo neurotických problémech. No a to všechno jsem se snažila tady do téhleté knihy zachytit. Tahle ta knížka, si myslím, že ať jsou tam ty horoskopy, tak bych řekla, jako, že je určená pro lidi, kteří se astrologií zabývají, ale i pro ty lidi, kteří o té astrologii nevědí vůbec nic. Dokonce mi někteří lidi, kteří jsou astrologií, ale úplně nedotčení, tak mi řekli, že naopak, že jim to vůbec nepřekáželo, že tam ta astrologie je, že jí tam není tolik, a hlavně jako, že si některé věci i třeba z hlediska toho horoskopu uvědomili, protože já jsem se to snažila psát víceméně v takové obecné rovině. Možná jsem zapomněla říct, že tady ta předešlá knížka, ta Konečně pravda, že ta je určená vlastně taky pro úplné lajky, takže to může číst kdokoliv, kdo o astrologii vůbec nic neví, protože tam žádné konkrétní rozbory horoskopu nejsou. No a protože tahle ta knížka už mě tak naladila na tu psychologickou rovinu, tak další knížka, která vznikla v roce 2011, už je čistě psychologická. Ta knížka se jmenuje O nevěře trochu jinak a tam jsou zase životní příběhy lidí, kteří byli nějak postiženi nevěrou. A to už, buď to byli oni sami, kteří se té nevěry dopustili, anebo to byl jejich partner nebo partnerka, kteří jim tím životem trošinku zamávali, protože oni jim byli nevěrní. No, já tam ještě navíc trošinku polemizuju s panem doktorem Plzákem, který má na nevěru trochu jiný názor než já, takže jsem se pustila trošku i do něho, ale konec konců tady tohle to si může přečíst každý sám. Nicméně už z toho, jenom že ta knížka je čistě psychologická, tak je zřejmé, že může si ji přečíst kdokoliv a není tam jenom popsaný ten příběh, nebo není tam jenom popsána teoreticky nějak ta nevěra, ale zároveň jsem se snažila u každého toho příběhu, protože jsou tam popsány různé typy nevěry, tak jsem se snažila u každého toho příběhu dát i nějaký návod, nějaké řešení, co vlastně s tím by pak člověk měl dělat. No a v roce 2012 vznikla tady tahleta poslední knížka Venuše a partnerské vztahy, která je o jediné planetě, ale zase o to důležitější, protože partnerské vztahy zajímají úplně každého. No a já jsem se tady v téhleté knížce snažila popsat, jak významná je pozice Venuše v našem horoskopu. To znamená, jaká je pozice Venuše ve znamení a jaké aspekty ta Venuše může mít. No a co z toho všechno potom pro daného člověka plyne. No a snažila jsem se to všechno ukázat na příkladech známých lidí, takže v podstatě je to na spisovatelích, hercích, zpěvácích, no a řadě dalších jiných osobností. No a je tam vždycky
ve zkratce ten jejich životní příběh, který se týká právě té Venuše. No a myslím si, že spousta lidí zjistila, že opravdu něco na těch aspektech bude a oni mi dokonce někteří píšou, že si až třeba do svých 60 roků ani neuvědomovali, co všechno jim ta Venuše způsobovala, nebo co jim způsobovala Venuše jejich manžela. No a že to opravdu všechno odpovídá a že to takhle sedí. Takže tahle ta knížka je čistě astrologická, ale zase je určena i pro laiky, protože tam nejsou žádné konkrétní příklady rozborů horoskopu. Doufám, že není poslední a že tady k téhleté hromádce ještě nějaká další přibude.